Dobrý večerníček a dobrou chuť, pokud právě večerníčkujete. Já vás vítám u Heroes 3 Duelu a mám tady opět polského hráče streamera Bad Boys, s kterým jsem hrál poslední dobou, ne úplně, nemyslím tím jako teďka, ale třeba před nějakým měsícem docela dost her, hráli jsme i turnaj a já jsem vyhrál snad jenom jednu hru a tři jsem prohrál celkem, nebo tak nějak, možná dokonce čtyři, čtyři. Ale bylo to fakt tak těsné a hodně jsem rageoval. Byl to úplný rage against the machine, takže doufám, že si dneska trošku napravím chuť, bude to určitě těžká hra. A máme tady Inferno Fortress, vím, že ještě nikdo není na chatu, ale můžete hlasovat o to, co bych měl hrát. Tak, napíšu rychle aspoň na Discord, takže zvu všechny na Discord. A tam asi nestihnete přijít. A máme tady, takže říkal jsem Inferno nebo Fortress a máme tady Necro. Tak to úplně nemůžu sloužit. No jo, ale soupeř už dal plus na 18 stovkách, takže já si můžu vybrat to lepší. A teď je otázka, co to lepší je. Tak nechám mu teda barvičku. A teda za 1800 si myslím, že to není moc drahý trade, ale ty města jsou hodně vyrovnané. Máme to 2-1 Fortress, takže Fortress vypadá, že asi vyhrává. Já bych řekl, že Fortress by mělo mít o maličko jednodušší ten začátek, protože Inferno někdy je to trochu těžké, ale Inferno zase má strašně velký potenciál na late game. Takže, ale já teda půjdu cestou za chatu, takže chat hlasuje pro Fortress, takže bude to Fortress. Tak napíšu soupeři, že jsem good luck, have fun, ready. Fort Gorgony, pojď tam, skalím se, zdravím, skalím se, to jsem rád, že jsi tady. Včera jsem už téměř jsem ti psal o hru, protože jsem nemohl najít soupeře a už jsem ti říkal, už musím někomu napsat. Ale nechtěl jsem otravovat, protože vím, že skalím se hráč, který nehraje tak často a má taky dvě děti, takže myslím si, že asi když prostě není online, tak asi není úplně ready na hru. Takže jsem nechtěl otravovat, ale jsem hodně rád za to, že vidím i tady známé tváře a hnedka takhle rychle, že jste všichni, co jste tady, jste vychytali začátek toho streamu. Tak, podíváme se, tady máme svitky, tohle nevypadá úplně nejlíp, protože ale zase jako jsou tady vášky, což vášky mám i teďka. Tady teď vemu knowledge. Kolik jich je? 17. A on dává hnedka plus, ale to asi já mám tady druhý den, třetí, já asi dám restart, protože bylo by to hratelné, ale musel bych vynechat důl na kameni, to je jasné. Nemůžu vynechat důl na dřevo, ten fortress potřebuje. A tím, že vlastně na jedné straně byly ty svitky, na druhé straně knowledge a až tam studánka, tak to nebylo pro mě úplně příznivé. Tohle. A on dal hnedka restart, to jsem chtěl říct, taky není úplně nejlepší, že bych musel jít tam a zpátky, ale pak by se to nějak dalo zahrát. Každopádně i jeden z těch důvodů, proč jsem dal restart, je ten, že asi možná i vemu tady ten knowledge. Přemýšlím, jestli vezmu tu rozhlednu, protože jsem nestratil si myslím skoro žádný pohybový bodík tím, že jsem ji vzal. Tady to mě bude stát stovku navíc, ale budu mít 20 manik na to, abych, což je v pohodě úplně, abych měl 20 manik, což znamená, že budu pak to moc dát aspoň TPčku, když dojedu tam nahoru. Takže zebereme tady knowledge, takže tenhle bunker nevypadá špatně. A ještě jsem nedořekl, dal jsem restarty, protože on když za Inferno dal hnedka plus, tak to znamená, že tam neměl magogy. Pravděpodobně, možná měl rovnou familiáry, nebo prostě, že to měl dobrý a za to Inferno je to hodně takové
A jakože, že buď prostě máte dobrý začátek s těmi familiáry a s tím vším, anebo tam máte magogy a máte špatný začátek. A takže tím, že on to odsouhlasil, tak jsem usoudil, že má dobrý začátek. Tak. Já teda mám vybráno, ještě poslední knowledge mi chybí. Dáme se 300 pohybu. Budeme si doplnit manu. A nakoupíme. Máme 4500. Teoreticky bych se mohlo zkusit nakoupit vášky. Ne, ale to je mi k ničemu, protože já nemám upgradenuté. Takže nic, prostě jedeme takhle. Tak. Takže čtvrtý den opuštění bunkru. Ono aspoň s těma váškama u Zlatého dolu. Já jsem to vždycky kritizoval. Ale aspoň máte rychlý pohyb po biomu. Ale a já teďka můžu dojet rovnou sem. Můžu tam postavit Mage Guildu. Otázka je, jestli chci. Ne, já možná nechci. Protože to je drahé. Ale já tam chci přespat. Já tam chci přespat bez Mage Guildy. Protože na jednu dimensku mám, já si nepotřebuji teďka doplnit. A přespím s nejrychlejší jednotkou. A můžu tady postavit... Ne, já se rozhodnu další den. Kdybych postavil Viverny, tak můžu rovnou dvě koupit, ale... Mám 6000, takže vlastně jo. Takže vlastně dobrý, protože já hnedka dvě koupím. A je to takové, že mám od hodně oddílu. Kolik je těch golemů? A tam je šrajna, to se mi úplně nechce riskovat. A nemám tak... A tohle bych zrovna i mohl dát. Tohle by mohly být jenom gnolové, ale 40 golemů, když tam bude, to bude nepříjemný, ale asi to uděláme. Jo, jo, dobrou noc, papá. Papá. No, 40. Papá. Jo, říkám dobrou noc. Už jsme byli jednou domluvení, ale prostě s dětma je to třeba neustále opakovat, dokud nejsou zcela vypnutí. A děti ještě nejsou vypnutí, dneska děti vypíná manželka. Včera jsem je vypínal já. Takže všechno tak, jak má být. Tak. Teďka se musím trochu do toho dostat. Tak teď jsem je potřeba rozdělit, jasný. A takhle. Dobré je, že nemůžou mít morálku, takže... Tak. To nebude zase tak těžké, jak jsem myslel. A tak. Tak, uděláme to trošku rychleji. Můžu použít ty gnoly na vrácení úderu, tady to ještě je daleko. Tak. Výborně. Tak vás můžu, ale vy mě můžete pitnout, mi to nevadí. Takhle a vy spíš budete někam pryč. Spíš budete pryč. Vrácení. Tak teďka takhle, takhle, takhle. Dobrý, 5 gnolů. 60 v pandoře, hele, 20 ogrů, ale to je, tady, když jich bude 40, tak to zapláču. Ale možná by se to i dalo. Co když jich bude jenom 30? Tak ne, tak jich je skoro 50, takže prohra. To asi nedávám, no, to asi nedávám. To mám o 60 gnů navíc, ale já jsem si říkal, že jich bude třeba 30, no. Jako i těch 40 bych dal, ale 50 ne. A, tak to je škoda, takže jsem asi právě prohrál. Morálka, prdeli všechno. No tak to je hodně v prdeli, no. Co teď? Nic tady toho gnola musím ušetřit. Je do tuhého, no. Zabijte je, dobře. Další morálka. Tak to je v pytli, no. Tak to je v pytli teďka, to už se nedá asi nic dělat. To je v pytli, no.
Tak to je prohra. Tak to je v prdeli, no, to je úplně v piči. Zase. Jsem zprostej, protože už... Takhle, takhle, takhle. No, zkusíme jich do nich. Morálka dobrá. Tam ani nemůžu jít pořádně. Tak prohra to není, ale... Kruciál, prohra to nebyla dobrý. Ale... armády, jako armádu mám dobrý, ale timer. Timer jsem ztratil. Tak, a dobrý, ztratil jsem timer, nestratil jsem hru, budem pozitivní. Pozitivní, pozitivní, tady... Kdyby mi vyšlo ještě na ten exteráček. 12, to nezabije to. Krása. 500. 4. Ty vole. Ty vole. Dobře. Hele, tohle vyjde ještě s exteráčkem. Tak, to je hezké. Tohle vyjde ještě i s exteráčkem. Dobře, tak budu to brát z té pozitivní stránky. Jaká je ta pozitivní stránka vlastně? Pozitivní stránka je, že mám už první týden Pandoru na bazilišky. 3, teďka potřebuju mít 2000. Takže 600 to nemůžu koupit. Já potřebuju, aby mi zůstane 2000. Takhle, OK, tady Mage Gilda. No a což je vlastně jako perfektní. Tady by 6. den mám exterák a 2 Pandory za sebou. Dejme tomu, ta jedna se neutralizovala, protože jsem měl velké ztráty, ale pořád mám 15 bazilišků. A teďka, když bych vzal ještě 6 dřeva, tak bych mohl mít a nějaké zlato. Tak bych mohl mít i triple build na Viverny. Což by bylo velmi zajímavé. Olgoj, ne, to ne. A magie nepadla. To znamená, když dám divensku, nebudu moct se vrátit. A když tam půjdu pěšky, ale spíš bych potřeboval možná to dřevo. Když já potřebuji dřevo i zlato. A, ale lepší, no to ten exterák vlastně jako vezmu kdykoliv. Ten pro mě není ještě tak zásadní. Když bych vzal zlato a potřebuji koupit magie, a když pojedu sem pěšky a když pojedu sem, tak si nepomůžu. Takže lepší bude tam jít pěšky. Koupím tohle. Budu tady pěšky. A vím, že vydělám zlato na to, abych postavil Viverny. A tady je dokonce studánka, škoda, že jsem nehodil tu dimenskou. OK, nevadí. Tisíc zkušeností. Tak, vy půjdete třeba sem. Ztráty... Ne, tady ta Lizard stojí blbě trošku. To nevadí, to se spraví, to se spraví. Takhle. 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 Na vášku, to jsem čekal, že ji budete chtít zabít. Takhle. 4. Kolik máte? 32. Takhle, kolik máte? 23. Tak, tady se musí postavit Viverny.
A... Tak, dřevo potřebuju, no. Takhle. Teď dojedu do toho hradu. 16 many, to asi nedojedu. Kostelně by to chtělo nabrat ještě. Nabrát, a když pojedu pro kouzla, ten hrad je kde? Ten hrad může být až daleko, a když pojedu 700, 600, 500, 400, 300, 200, to nemusí být. A stejně potřebuju knowledge, takže pro mě bude lepší. No jo, vidím, že to jsem dobře udělal, ten hrad je daleko. Radši si v klidu vzít knowledge a nehrotit to. Bohužel bez dimensky toto kolo a další vlastně taky, no. To je ztráta. Shield vypadl a já jsem zatím stavil Mage Guildu tady, kde shield nemám, takže shield svitek je vlastně užitečný. Plus jeden level znamená 3 skilly na expertu a pak akorát koupit magii. A vůbec nevím, co vypadlo za magii, že jsem ji nevzal, no musela to být jedině voda, protože oheň mi padnout nemůže jako Beastmasterovi a já jsem to úplně vůbec nevnímal. Ten byl dobrý ten začátek. Teďka tohle kolos... Já nevím, jako jestli jsem to měl zahrát nějak jinak. A tady ty si asi vezmeme. Vezmu čistě do zásoby ty gorgony. Ale zajímavé. Tak. Nebude kupovat. Kolik zkušeností? Kolik je tady, jo? Země, ale já si koupím. Že stejně bych kupoval vzduch. Kolik zkušeností? Tisícovku, ale ne, což hrozí, že když bych vzal... Takže tisícovku ne, tam je Necklace of Swiftness. Jo, já jsem si nekupoval ještě knihu. No, tak tenhle den se mi docela líbil. Vlastně jsem nehodil dimenskou už je třetí den, takže jako pozadu jsem. Jeden den jsem pozadu. A jeden den pozadu jsem, to je zajímavý. Tak koupil jsem si Sandwormy, bych i mohl být schopen porazit. Tohle je i docela akceptovatelná ztráta. Musíme to zahrát líp. A vy můžete sem. A 70 už je solidní damage. Už není tak málo. Vy tam zvládnete jet, ale ne úplně. Tam nedosáhnete, což je dobré pro mě. Takže já můžu někomu vrátit úder. No, takhle to uděláme. Jasný. Tak, zabijete dva úplně skvělý. Tak, pohodové ztráty. 30 Dragonflies, což se hodně hodí. Což se hodí, jo, musíme to udělat takhle. Krása. Škoda, že tohle je jenom ta malá, ale to je nejmenší dokonce. Ještě můžu hodit dimensku někam. Gorgony, to bych mohl zvládnout. Bych mohl zvládnout. Já to beru, není čas. 300 a jdu zpátky, kde koupím vzduch. A je to úplně největší imba. A tady mám i dost dřeva na to, abych upgradil lizardy. No tak to byl parádní den. Tenhle byl parádní. Dvě dobré pandory. Dvě pandory na vážky. Škoda, že jedna je upgradenutá, a druhá ne. Oh, škoda, že byla malá trežerka, ta mi nedala moc zkušeností, ale tak už mám ten zemi vzduch. A třetí den to byl, no, takže 4, 5, 6, 7, co teďka? Teďka bych mohl jet. Mám i 3 doly na dřevo, což je perfektní. Mám i dost knowledge. Teďka
bych mohl jet eventuálně sem, ale stejně tu mansorku zabít nemůžu. Ale já potřebuju zkušenosti. Já potřebuju i tady. To je málo. To nemůžu, takže co uděláme? Nebo jestli si nemá cenu. To je slabé, to budou klidně gnolové, jenom to je fakt slabé tohle. To je málo. Strašně málo. Ale já to musím udělat. Děláme to. Tyjo, to je slabota. To je slabý, slabý. 1300. 800. To říkám, gnolové. To mě mrzí. Jako věděl jsem, že to budou gnolové, ale... Mám experta, takže naštěstí jako... Můžu ještě zabít tenhle exter, což je dva na Gorgony už. A tady nemůžu úplně sáhnout. Paráda. Tak. Jak přespíme v radě, můžeme postavit. Možná tohle to upgradenout. Tak, akce hledání plyšového tučňáka se nezdařila. Musím se navrátit. Takže, je pátý den, vezmu exteráček, možná knihovnu. Tak, možná ideální by bylo, kdyby se mi podařilo upgradenout, spojit. Teď je ta armáda už hodně dobrá a 11. level mám. Takže... Zkusíme udělat fly a jet sem. Je to tak, no, ale ti olgové jsou nebezpeční. Takhle. To je dobře, že jsem dám hnedka vrácení úvěru na jednoho. Money je docela dost, ale radši bude lepší, bude shield. To se mi neoplatí, dám do nich jít. Krása. A já potřebuji, kolik money potřebuji? 20, 40. Ty vole, já nemůžu na dvědimensky. O, to je nádhera. Já nemůžu na dvědimensky, to je škoda. To je velká škoda. Protože já jsem doufal, že udělám dost zkušeností na to, aby se mi... A abych naleveloval. Myslím si, že bych naleveloval, ale... naleveloval jsem, jenže nemůžu. To je v prdeli, já jsem tam neměl dávat ten shield nebo jedno kouzlo navíc. Tak to jsem ale podělal. Protože mohl jsem mít mnohem víc pohybu. Měl jsem mít mnohem víc pohybu. A... Mám na dvě dimensky, ty jo. 24, ale já nemůžu teď utratit za 6. Takhle. Takže já můžu udělat tady a zpátky.
No, dobrý. Tak na to, že jsem dělal jednu dimenzku, tak to bylo dobrý. Ale mohl jsem udělat dvě, mohl jsem klidně pak ještě. Takže ono toho pohybu tolik nezbylo, no, ale něco, nějakou drobnost. Vlastně ono toho pohybu tolik nezbylo. Tady jsou dvě pandory, to je docela hezké. Tak, ale potřebuju sebrat. Takže mám postavené triple vyverny, to mám, to je easy. A tady je další na vyverny. Vezmeme Nagabanku. Jo, tady to vypadá dobře. Tady to vypadá, že je hodně zkušenosti. Tohle asi bude dobré rozpoložení. A jo, to beru hned. Offense. A potřebuji exteráček. Šestnáct, výborně. Jedna váška, jako to je skoro dobrý. Takhle to bude lepší. Teďka už nemůžu, takže se přiblížím pěšky. Many mám dost ještě na dvě dimensky, ale 50, bych potřeboval 52, ne? 51 budu mít další den. Což není úplně ideální. Oh, ne, oni oba dva zamorálovali. Proč? Tak to byla ale katastrofa, oni oba dva dostali morál. Škoda, že nemám 52 many, jenom 51. Protože nemůžu hodit dvě dimensky a port domů, ale mám tři exteráky, to je nic, tak moc, tady ještě jeden. Tady je druhý. No, to by bylo parádní, kdybych mohl jet sem, jedna dimenska, druhá a portovat domů, ale já to nemůžu udělat. A když pojedu sem po vlastní ose a pak hodím dimensku, to stačit nebude. A když pojedu dimenzku sem a tam to taky stačit nebude. Tak to je. To je úplně těsně, to nevychází. To bych musel udělat dimenzku sem. Dimenzku zpátky. Sumnáct totiž není dost tak moc díky těm gnolům. A můžu ještě postavit, nemám, bych potřeboval kotle a to já neseberu nikde. Hledat tady. A to nevím ani, jestli tohle pohybově vyjde. Já bych potřeboval, ten vchod je ze zadu. Takže já potřebuju hodit dimensku sem. To je 200, 300, 400, pak 200, 500, 600, 700 a 1000. No a jedině takhle. A pro mě je lepší vzít tenhle exterák než tenhle, protože tenhle je po cestě, tenhle vezmu už kdykoliv. A tenhle úplně po cestě není. Takže ten je pro mě výhodnější vzít hned. A kdybych dělal dimens, to je, tak pojď pozor, já to zkusím vypočítat. A, takže 200, 300, 400. Pak. 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800. To bych dojel tak sem. Že mám 1870. Takže to bych dal dimens a nedojel bych tam. Už takhle to bude dost napjaté, protože tohle je vlastně docela dost pohybu. Když já odsaď hodím dimensku sem, jsme říkali 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, no takhle to vyjde. Takže já můžu vzít po cestě ještě ten warehouse.
Ale já bych rád ještě vzal třeba tu kryptu, což už ale asi nevezmu. Bo minimálně ty dvě truhly vezmu a zkušenosti nepotřebuju. Teďka už mám nejdůležitější je nalevovat scouting, logistiku a dvě magie. Ten zbytek už se nevyplatí brát truhlice. No. Ale tady je Pandora k tomu. Ale tak to není špatný, to je naopak dobrý. Ale je to minus 150. Protože ji potřebuju vzít. A teďka můžu použít nějaká kouzla, protože já vlastně jako můžu použít kouzla. Já můžu klidně použít i bless ještě. Diplomat. Já jsem měl vzít diplo. Já jsem měl asi vzít diplo. Že diplo je vzácnost pro Barbara. Tak. Ne, já místo warehouse vezmu stockpile. Jo, jo, to je lepší. Ty pojedeš sem, ty sem. 5 a 6, 5 a 6, 5 a 6. Dobrý. Teďka. Takže nemůžu vzít. Když půjdu 400, 300. 200, jo, takže vyjde mi vzít tohle, když vezmu ten kámen. Tím pádem můžu postavit tohle. A můžu tady postavit jeden. Serpent a market. Market, dobrý. Takže jo, krásně zahraný den. Takže Pandora byla na lizardy, najednou mám dost lizardů. Exteráky mám 4 a k tomu 2 na gorgony, takže gorgony... Gorgony bych měl dobrat další týden, protože jsem postavil troje vážky. Což pak už jenom triple gorgony, toho bych určitě udělat měl. A tenhle poslední exterák je zdarma po cestě. Breakovat vylepšené vyverny sice úplně nechci. Ale mohl bych třeba jet. Breakovat nevylepšené unikorny je zase dobré, kdybych jel takhle, dimens a tam. Jenže to nemůžu udělat teď hned, protože třeba minimálně upgradenou ty střelce. Takže bych to měl dělat tady TPčko. To upgradeovat. Dobré by bylo, kdybych udělal Dimensku, dvě Pandory, exterák a pak šel na Utopii. Ale ta Utopie by musela být blízko a já ji ani nevidím. Ne, já ji vidím tady. A to by možná i šlo. Protože já mám 2400 pohybu a tohle není tak moc. Tady by potřebuju tak 1000. A tady mi stačí jenom dát 200 TPčko sem, 200. 100 a TPčko zpátky, což je 200, 400, 500, 600, 700. Takže mně stačí 700 pohybu na Utopii. Což je dobrá zpráva. Tak potřebuji to upgradenout. Nakoupit. Nakoupit. Nakoupit, protože potřebuji, nechám si volný slot. Děláme teda sem. Tohle je docela dost nepříjemné, ale pozor, kolik many. Já potřebuji ještě 2 TPčka, 24 a 40, je 44. Jo, to je dost. Jo, a zrovna gnoli se mi hodně hodí. Protože to je parádní... Oh, shit! Parádní krmivo do Utopie. Teď jdu do toho nekra. Tohle dáme sem, sem. Teď jdu sem. Což je parádní krmivo do Utopky. Jasný. Ano, to je malý damage, ale to nevadí. Že bych nějak zabil... Ne, musím jít sem. Tady morál nebude. A ještě jsem i fouknul. Thank you.
Tak jsem to stihl na poslední chvíli. A byla to dobrá utopie. Ztráty byly minimální. Ztratil jsem teda ty bazilišky oboje. Ani jsem nestratil tolik gnolů a skoro žádné vášky a ani střelce, ani vyverny. Sword of Judgment, nejlepší artefakt na staty. Golden Bow, no, ale tak, není to špatné. A Cornucopy. A když už jsme u toho Mythia Necro, což právě liče, to jsem i několikrát prohrál, že vlastně ten Myth Necro je strašně silný na ty liče, takže kdybych vzal Archery Golden Bow, tak bychom na tom byli hodně dobře. Tak ještě co ten štít? Tady štít není. Tady byl štít. Takže já si můžu uvolnit místo, já ten štít nepotřebuju. Tam si dám Golden Bow a Protection tam dám minus jeden morál. Tady mám armádu. 6, 9. Tak já můžu krásně nakoupit úplně spoustu jednotek. Bude mě to stát ale pohyb a já teďka... Já s tímhle pohybem, ale na break bude problém. A já bych potřeboval koupit vodu, takže mě by se nejvíc platilo udělat TP, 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 což jsou 3 TPčka, pak čtvrté a jít sem, což nemůžu. Takže uděláme kompromis, uděláme kompromis. Udělám jenom jedno TPčko a to sem. Takhle. Teďka půjdu zpátky, tady udělám market, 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 tady upgrade vyverny a jsem úplně v cajku. Klidně nakoupím i tohle, tím pádem můžu jet. Tak, mám 1-2 nabindováno. No a musíme to dát. Pak mám ještě možnost dát jednu dimensku. Takže je sice pravda, že nedojedu úplně do hradu. Tohle je nepříjemný. Tohle je hodně nepříjemný. Jsem tušil. Dobře. No ten boj byl... Ale dobrý, no. Co jsem ztratil? Pár gnolů. Pár vážek. Ale vyverny jsem ztratil kolik? 2? Nebo jsem jich měl víc, nebo 4. No. Ale já jsem to musel obět. Musel jsem to obět, musel jsem to hezky upgradenout. Markety jsem postavil, mám všech 5 marketů. A můžu stavět klidně to nekro. Nepřehodil jsem ještě, ale to nevadí. Padla voda, teda to jsem měl i docela štěstí, že padla taktika voda, taktiku bych nechtěl. A teďka bych chtěl teda archery. Uvidíme, jestli padne archery. Teďka nemám úplně ale dost many. I když ono to stačí. No to paradoxně stačí. Protože já potřebuju 67 na pohyb. A k tomu mám třeba na 2 shieldy, takže vlastně jako já mám docela dost. Přemýšlím si ty firebirdy. To budou docela ztráty velké. Bude to nějaká Pandora, no. Ale zase nekromit znamená leadership. To je taky blbý, protože leadership mi dal morálku, no. Ale nemůžu mít obojí. Jako ve výsledku je lepší do late gameu mít archery, protože morálku si můžu do finální bitvy nabít o nějakou budovu, jako je ten pramen, nebo nějaký rally flag, nebo tak, no. Ale archery dává strašně moc na ty liče. Teď je problém, že už má o jeden hrad víc, protože já jsem vlastně jako breakli. My jsme si myslím breakli stejně, ale on dojel do hradu, když to já ne. Co ty meduzy? Mám zabít ty meduzy? Já. Jako možná jo? Že stejně musím popojet dolů o 2 polička minimálně, tak já si vezmu 20 meduz, to... tak ale teď už je level
teď už je týden 3, takže teď už to nebudou asi vášky, to budou jenom lizardi, ale i to je v pohodě. To je 45 lizardů. A možná to budou vášky. Což by mi bodlo ještě víc. No, dobře, tohle těch skillů se prostě necháme překvapit. No, 21, tak to jsou lizardi jenom. Ale možná tím líp. Tak. Tady je z prstýnek dobrý, tady je taky kornáč. Tady je za dobré věci. A zkusím asi, no topka je tady. Leadership, možná bych ho měl vzít rovnou, než padne nějaká blbost. Ne, to riskuji. Když pojedu sem, tak mi to nemůžu. Ale je tam orb, tam padl, ku podivu. Tak dáme. Amplifier jsem tam postavil, to byl dobrý zkrat, ale já jsem si říkal, že postavím něco levného, co stejně budu potřebovat, ale nevím, jestli 7, 6, 5, 4, jako jo, pořád stihnu vystavit draky. A tady vím, že chci nakoupit, tak jsem tady postavil Mage Guildu, no. Přehodil jsem si. Nevzal jsem leadership, tyjo, zariskoval jsem, no uvidíme. Tady to bude dobrá Pandora, docela. Tady do elixíru, to se taky hodí, oheň, helmice, to je silné docela na mě, taky klopové. Teďka to vidím na nákup, potom sem, abych to upgradel. A potom ze Styriamu vzít Gorgony a to, no, ale vlastně... Ti Gorgonové nebudou tak dobří, ale proti těm ličům. To možná bych chtěl udělat timing push na v třetím týdnu, než dělat tyhle ty. Protože v momentě, kdy já pojedu jakoby late game a on to zakempí s těma ličema, tak já... Leda, že by mě padlo archery a střílel bych já přes plot, přes hradby s Golden Bowem a měl bych šanci, že ve čtvrtém týdnu budu mít ještě nějaké ucházející počty a tohle by jako možná ještě šlo, ale to je nebezpečné takhle uvažovat. Bylo lepší ho vykopnout zavčasu. Mám vzduch a orb. Tady bych měl. Kolo, teďka jsem na váškách, ale tak tuhle cestu můžu absolvovat jako by kdykoliv, ale já nemám dost many. Já bych měl tady vzít ty čampy. Čempiony. Tak, tohle, klidně tohle. Tak, tady postavíme Blacksmith, můžu. Ale já nemám na upgrade. Oh, fuck. 1800 potřebuju. Ale jo, vyšlo to. Takže můžu i stavět dál. Tak sem. Já jsem měl postavit nejdřív tady market naopak, ale to nevadí. Tak. Jsem trošku zariskoval. Tam mohl padnout nějaká nepříjemná morálka, bylo by to. Ale padla to celá příjemná morálka. A vidíte, už se sbírají ličové.
Tak. Tak, kolik mám pohybu? Ještě bych tady mohl vybrat aspoň ty stockpily, když už nic. Takže to dopadlo. Ne, dopadlo to úplně nejhůř, já jsem nestihl ten teleport ani. Nemám dost many. Takže dopadlo to úplně nejhůř, místo leadership mám wisdom. Nejhorší taktik s wisdom, nejhorší level up, co můžete dostat, je taktik s wisdom. A já jsem ho dostal. A v utopii bylo co? Celkem horno. No, kniha ohně, dobře. Kniha ohně a nic. Ty vole, co to posral. Nepostavil jsem ani budovu, nic. Já jsem to posral teďka, ty vole, teď se s tou urobil, jak jsem to podělal strašně. Tím, že jsem se neodportoval domů, tak jsem přišel o den a už je pátý den, takže už to je fajn úplně. To je v hajzlu. Já nestihnu třetí týden zautočit, protože nemám vůbec jako staty na tohle, ani kouzla, nic. Ale tak on za Inferno nebude mít build i za Necro, že jo? To asi jako nebude mít. Jens vybere, tam stačí vybrat ty Pandory, on nabere 100 ličů a já neudělám nic, že jo? On 20 nemám. Já jsem měl si ten leadership, já jsem to zariskoval. Prostě byl to risk. Risk je zisk a nikdy je risk hovno. Tak, jdeme stavět. Tak, Town Hall. Pátý den. City Hall. Taven. Tohle jednička, dvojka, tohle. Možná lepší je minus 2 morál tomu dát. Jak to je? Tak. No a teďka už nemůžu dát druhou dimensku. Ničové, hezky. Co tady? To vyšlo 20 andělů. 20 andělů, kamaráde. 45-4. A můžu hodit jeden shield. Teda ten golden bow tomu dává, ale nářez jak. Ale já tam nemůžu jít takhle. Tak. Bone dragoni, krása. A musím jedině sem. No jako to bylo hezké. Spoustu surovin. Armáda nějaká. Vydělávám aspoň přes kornokopy, když už ne přes husu. Dobře, při nejhorším, kdybych nesehnal kouzla, tak můžu to protáhnout a jít na kraj pro All Spellbox, no. A to bych asi jel ale do... Tady je neutrální bunkr, takže já bych jel do toho, kde můžu mít nekro jednotky, že? Gunslingers. Jak jsme na tom se statama? Jakože mám spell power lepší, takže možná, kdybych zatlačil teďka, tak bych pořád měl šanci něco solidního uhrát. Archanděl 1 až 4, tak málo, jsem nevěděl, že může být tak málo. Pro mě by šlo získat třeba postří ke všemu ještě.
Plus 3 a doufat, že po cestě ještě něco potkám, ale nemám kouzla, tak by to byl blafák. Byl by to blafáček. Pak postavit 3x Gorgon Slayer. Škoda, že ty Gorgony ale fakt nemůžu využít proti těm nekrojednotkám, protože Death Stare neplatí na nemrtvé. A on asi s nekromidem, který má, nebude se vracet a kupovat archanděli. Tohle bude ale docela těžké. Ale asi tomu nezbývá nic jiného, než to udělat. Ale musím si tam dát teda radši plus 1 speed, než minus 2 morál, protože tam je důležitější spíš plus 1 speed. Tak, uděláme takhle. Takže norál. Utečte, utečte, 28. A je tam utopka, to je dobré. Vy můžete dopředu, takže dáme takhle, takhle, takhle. Jo, no to je vážek. Ty, jo, kdybych tam mohl tak nějak hezky střelit, ale nemůžu. Takže 13. 11, to je v pohodě. Jsem neměl fly aktivovaný, jsem dement. Tohle, takhle, maxi, ne, ale to bych, jsou dobré ztráty. Krása. Mám to vůbec do toho jít, jo. Paráda. Hele, paráda, já můžu útočit. Já můžu útočit. Tady je husa, ale já můžu útočit. 20 behemotů, ne, ještě něco, kdybych našel něco hustého. 3, tady to je krása. 3 arenky. Takže jsem tam dostal spell power. Dostal jsem tam spell power. Nemám sice kouzla, ale to on nevidí. Já si myslím, že on teď mě uvidí, že já se blížím a že mám o 20 větší spell power, tak on musí ten mid vyklidit. Můžu útočit. To je dobrý. A můžu hodit dimensku sem. Vzít ještě tu Pandoru a pak tam. Tady jsem postavil vampíry, takže můžu postavit Hall of Darkness. Postavit 3 Gorgony. A tady tohle je krásně, to je hnedka plus 6 do útoku. Tome of Earth, tady Pandora, no, která sice s těma objekty nebude úplně nejlepší. Dragon Stavard, to je dobrá lokace. Tady ti behmoti to bude slabý. To už jsem se naučil, neupgradenutí behmoti mají nízkou value a jsou tu dva artefakty, takže to bude nejslabší Pandora, to budou jen vampíři. Tohle ti Dread Knighti by mohli být, je tam se stockpile, ale ta nemá zase tak vysokou value, takže to by mohly být i Lichové zase. Jako překvapilo by mě, kdyby to bránil, to by mě fakt překvapilo. Jako problém je, že já bych asi nemohl útočit, protože i když mám Distance Spell Power, tak já nemám co kástit. Já nemám magii ohně, takže jako můžu kástit Summon Fire, ale to je jenom poloviční a nemám ani za stolik té many, takže já bych paradoxně jako nemohl útočit. Já on to musí, to musí. Jako pokud něco neschovával, pokud neschovával 10 spell power, pokud si nějak nevěří, to musí opustit. Já tomu nevěřím, že on to tam, že tam zůstane. To přece není možný. Tak, teďka postavím hlavně ty 3 gorgony, protože jsem minulé kolo zapomněl stavit citadely. Tak, potřebuju 10. Tohle a ještě 10. Na Black Knighty. Tak, a tohle. Jednička, musím změnit. Takhle. Já nemám view air. Já se nemůžu podívat, jestli tam je nebo není. To je taky docela nepříjemné. Já nemám view air. No, nedá se nic dělat, já tam prostě musím jet. Jo, on to nevzal. On nemá ani mit, on ho nevzal za celou dobu. Tak to je ideálka.
Já jsem myslel, že ten mit má, takže on tím pádem jede ty devily, což je ale blázen, protože on neví, že já pojedu Gorgony. Tak to najednou do sebe zapadá všechno a tam mám Ghost Dragony, no do prdele. Tak to je bomba. On neměl mít celou dobu, ale nemám View Air a teď už ho mám. Mám Ghost Dragony, takže všechno je zachráněno. Teda kromě toho, že nemám ten leadership ani archery, ale to je v pohodě. Protože já mám teďka build na Wyverny i Gorgony proti těm devilům a budu mít i silné nekrojednotky. On sice může, tak to porazím i devily v pohodě, jenom jediné, co mě může vadit, je pak démon farmení, protože samozřejmě 1000 nafarmených démonů porazí všechno. To bych musel mít fakt třeba 250 ličů z archery, což nemám. Ale to nevadí. To nevadí, toho nenechám, toho bych tak nenechám ho jít do late gameu, ale teďka budu sbírat ty nejlepší pandory, co tady najdu. Ani ne tak extráky jako ty pandory. Takže tady hnedka si zajdu, tady vím, že mám ampulku do elixíru. A co je side? Side je cove, tam jako může, to je standardní side, ten asi nebude buildit, asi určitě ne. Může tam mít pár nixů, jakože pár desítek může mít. Ale to by nemělo až tak vadit. Ale důležité pro mě, já jsem se bál toho midu, že on bude mít mid. Protože si myslím, že nekro je fakt silné v těch ličích. A samozřejmě Ghost Dragon je, není sám o sobě silná jednotka, ale dokáže někdy úplně zvrátit bitvu, když padne dobrý age. A to jste taky viděli teďka nedávno. Někdy si myslím, že jsem měl fakt lepší armádu. Ale dostal jsem úplně první na začátku aging na archanděli a už jsem nemohl je používat. Pak jsem dostal age na všechny další powers taky v podstatě postupně. Takže Lion Shield, tady to jsou dobré pandory. Takže paráda. Jdeme na to. Budeme stavět. Teďka můžu se podívat. On jde tady do sideu. On na mě nehrozí. Možná ty liče, abych je nestrácel. Dokud nebudu mít magii země, tím myslím jako knížku, tak abych ty liče nestrácel, tak je nebudu vůbec sebou brát. Pojedu zatím eko. Tak, pojedu zatím eko ve všem. Tak, takhle. Tak, bohužel mám teda úplně ještě kouzla. To bude trošku bolet. To bude bolet trošku. Tak tam dáme vážky. Lepší ztratit pár vážek, než... Zabiju. Vrácení úteru to nic. Tady můžu těch 16, tak. Takhle. Dobrý. 5 ghostů, bomba největší. Ráda. To bylo snad ještě horší, než kdybych to nedával. Teďka můžu přespat v mimo hrát, já si myslím, že můžu. 38, to je hezké. Tak. No. Ale jo, můžu přespat mimo hrát, on na mě pořád nepůjde. Protože ví, že mám větší spell power dvojnásobně a speed iniciativu. A tohle bylo krásné kolo. Pandora, Utopie, Arena a tady bude knížka vzduchu, ale Utopie koukám, že už je vybraná. Tohle je taky vybraná, takže on mě vidí teďka. Ale to nevadí, že mě vidí. Já si určitě vezmu ten vzduch. Určitě si vezmu vzduch. A co potom? Vezmu vzduch a... Ta Utopie je vybraná, tady dole, ampulka, to asi není důležité. Jako já bych chtěl tyhle dvě pandory. A to bych nesměl vzít ten vzduch. Ale vzít jenom arénu. No jako z dlouhého hlediska je lepší vzít arénu a ty dvě pandory, protože upřímně ten vzduch můžu nalézt kdykoliv. Nebo jako kdekoliv teda.
Jakože, a tady bych to zvládl, to je jeden jump, druhý a to bych zvládl. To by jako bylo dobrý. Tahle Pandora nebude třeba tak dobrá, ale tohle jo. 100 minotaurů. A tam je i prsten, tam je ten prsten, který už mám tady, takže ten mě neláká. A nebo radši to nemám riskovat a vzít vzduch, dokud mám, dokud můžu vzduch. Protože zase Lion Shield můžu taky najít někde jinde, to je stejná logika, že jo. Prostě artefakt můžu najít jinde a samozřejmě vzduch je takový důležitější teďka. Ale zase tady mě láká ta arénka. No, tady mám plus jedničku. Tohle. A možná vezmu ten vzduch přece jenom. Tak, na dvojce přece jenom. Já nebudu úplně. Takhle, jo. Musím to mít lépe nabindováno. Kontrola. Kde jsi? Ty jsi doma. Tak já vezmu ten vzduch. No. To asi paráda. Takhle. Defenze. Tohle je vybrané. Tady arena je vybraná. A jestli nic nebude, tak vezmu tohle. Tohle propustím a jedu. Koupím radši. Vyverny s Gorgonama. Takhle. Vyverny s Gorgonama. Tak tady potřebuji stavět. Tamho. Tak hlavně potřebuji stavět i nekra, no. Koupil jsem Vyverny z Gorgona, ale nevím, možná si měl koupit vášky, to je jedno, ale tak mám je aspoň tady. Kdyby na mě teďka přišel s devilama, tak aspoň dám dohromady třeba 30 Gorgon. Vím, že mám teda tu knížku. Jako tohle nebylo tak dobrý, vzít knížku, defense, arénu, tady už jsem nic vzít nemohl, no ale dobrý. Aspoň mám tady přehled. Teďka teda bych mohl vzít vodu, když je tady stovka gunslingerů. Nebo zemi. Možná vzít zemi, abych mohl oživovat. Vzít zemi by bylo asi nejlepší. Země s orbem, podívat se někam tím směrem a musím stavit budovy. Dragon Vault bych i postavit mohl. A tady no taky už dost budov, takže tady jenom Hall of Darkness, to znamená hodně kamení. Tady v podstatě jenom, ne, tady silo, musím postavit silo, protože potřebuji na upgrade těch Gorgon. A kdyby náhodou skutečně na mě šel s archdevilama, tak musím upgradenout. Tak jako jo, mít, když mám vzduch, tak mít i zemi a pak prodávat artefakty by taky chtělo. A na to jako timer mě tlačí. Teďka jsem kvůli timeru už neudělal žádnou chybu poslední dobou. Naposled ta jedna byla někde tady. No, ale to zvládnu. Takže vyměníme kamení a jdeme na to. Tak, tady silo. Tak, ty tady necháme. Vezmu nějaké gnoly, aby se neřeklo. Zkontroluju to. On je tam v dosahu, což nevadí. Stavíme tady citadelu, tady Dragon Vault. Citadela. Town Hall. Tak. Teď jsme říkali, že pojedu sem. Tak, nejdřív to asi hodíme na blast. Já už jsem si mohl vzít ty liče vlastně. Hele, tam oni tě one-shotujou, tak to je celá sranda. Tyhle one-shotuješ? Ne. Tak, to znamená na jedničku dáme tohleto. Když pojedu sem, tak to je v pohodě, protože já to beru rovnou. A můžu jet. Thank you.
Já jsem si nepřepínal na eko artefakty teďka. Jako myslím si, že na mě nemůže dojet, ale mohl by možná. Co, jsem nepochopil tu armádu? On měl u sebe jenom vampíry? Nebo co? Co nějak nepochopil? V té utopii nic moc nebylo, že jo? Tam byly akorát znova ty samé věci. Ale můžu už teďka oživovat, to je paráda. Na nějaké extery, kdybych i nabral. Tak, co tady? Tady to chci castle. Blacksmith. Castle, to jsou drahé budovy. Blacksmith. Tady možná upgrade. Jako spoustu drahých budov a... Jako teď záleží, jestli chci útočit tento týden. On už tady má a ukazuje, že to má silnější armádu, takže to nějak špatně ukazovalo. No, já mám vlastně jenom toho Ghost Dragona. Takže on Devily jako má. Možná pak Ogre Fist taky by byl dobrý. Dobrá. Tak, kontrola. Jseš doma. Já v podstatě už nemusím tahat ty slabé jednotky, protože už si můžu oživovat, takže já úplně v klidu udělám tohleto, dva liče dokonce. Tak, zkusíme to oživit, tak. To můžu vzít jenom na prodej a teďka jdeme do exteráku na draky. Tak. Pandora, hele, tady jsou do elixíru věci. Nechci. Můžu tam jít? Ne, nechci to dělat. Oživení. Tak. Artifacts, tady bude nějaký upgrade. Citadel. Blacksmith. Dobrý. Tak, tohle bylo úspěšné, protože jsem sebral Line Shield, Exterák, Knihu vody. A hlavně jsem sebral ten prsten do elixíru, který nemám. Já sice nemám ty další itemy, ale tenhle prsten vezmu snadno a ampulku vezmu tady. Takže můžu mít elixír. A tady chci tu utopku, potřebuju zlato. Což znamená, že ideální by bylo tam jet znova. A tady je taky ampulka. Na tu utopku, tady je 100 vampírů, no to úplně ne. Ale já musím prodat teďka nějaké itemy. Ale ne, nemůžu se úplně tam zadřít, co se týče času. Takže nemůžu prodat všechno, to je moc ambiciózní. Musím si třeba svitky můžu prodat, ten klobouk, Sword of Judgment, obojek a pak se na to vykašlat. A potřebuju pak upgradenout draky. Tady možná postavit castle, kdyby se utočilo. Tady budu taky stavit castly, takže určitě spoustu dřeva kamení. Tak, kontrola. A on je v dosahu, no tam do té utopky by to chtělo jít. Blacksmitha. Takže, jak jsme říkali, nějaké dřevo, nějaké kamení. A... Dobrý, to stačí. Teďka tady vím, že můžu upgradenout draky. Teďka tady vím, že můžu postavit. Tak. Blbě rozdělené, ale to nevadí. Jo, vyjedete takhle hloupě.
Tak, potřebuji oživit. Jo. A dvě dimensky tady. Tak, oživit. Nestačil jsem přehodit ten artefakt. Ale to byl dobrý den, protože jsem to hodně prodal. Vzal jsem Pandoru na liči a vzal jsem tu utopii, kdyby náhodou on byl blízko. Nemám jako artefakty, ale teďka už to tak nepotřebuju. Já mám surovin dost. Jenom potřebuju tam ještě přehodit ten Lion Shield, protože on teďka... No on na mě nepůjde, jo, ale... Toho docela dost. A tady potřebuji postavit teda Citadelu hrát. Tady potřebuji postavit castle. Nějaké jako budovy. A dobrat extráky na Gorgony by se taky šitklo. Tak, ukaž se, co máš. Jako ty nemáš? On chodí s nekroarmádou asi kvůli oživování, že jo? Si myslím, že to by neměl dojet, že byl až někde tady. Takže on, ale devily určitě má. Jo, teď to odportoval domů. No teď poslední dva dny bych měl věnovat jenom exterákům, ale teď je otázka jakým, jestli dobírat exteráky na Gorgony. Kdybych pár někde bylo nějak hezky u sebe. A já vůbec nevidím. Nevidím, no, takže teď se budu soustředit na ten mid. Tak, kontrola. Dobrá, takže musíme stavit. Kapitol. City Hall nemůžu ještě tady. Cliffs of Fear, City Hall, Citadel, Castle. Tohle nechci, tohle nepotřebuju. Klidně to necháme jenom takhle. S dragonama. Tak a teďka exteráčky. Kde jsou nějací draci? Tady jsou tři arenky hezky. Tady ne. Dobrá. Kolik mám? 20 sekund. Jo, ještě na jedničku patří tohle, na dvojku taky. Tak, teďka. Tady. No, zabijte takhle všechny na přeskáčku, co se mi úplně nelíbí. Ale já to nějak zvládnu. Dobře. Takže exteráky plus spell power. Ta Pandora, nevím na co, na vampíry jenom. Ztratil jsem. Ale tak ten spell power je důležitý na oživování, že jo? A tohle je do Ogrefistu důležité. A důležité je, že mám taky nárůst všech jednotek. Castle potřebuju a tady. Tady maximálně ty eco budovy zvýší damage věžek. Takže to jsem tady vynechal, tady ty tři arenky určitě vyberu potom, ale no možná i teďka, že bych vzal extráček. Ale pozor, já tady vidím jeden extrák na Gorgony a další nějaký úplně tady nahoře nic, tady nevidím. Tady taky nic, a kde jsou všechny? Tak oni musí být ještě tady někde, takže bych jako teoreticky ze Styriamu mohl jít. A zase kvůli pár Gorgonů, možná jak jsem to měl vykašlat. Nejdůležitější sbírat na midu, než brát nějaké Gorgony. Tak on nabírá tady arenky, to chápu. Tak, takže jedeme, co potřebuji tady stavět. Cage Warriors, City Hall, Cage Warriors,
Tady nic, castle. Town hall, na to potřebuji vyměnit. Marketing, takhle. Tak. Ale tady máme rovnou další money, je dost. Dokonce nezabili. Píři. Tady jsou pandory. Tam je dokonce knihovna, no. Knihovnu jsem žádnou neviděl. Ještě nezabili ani jednoho. Takže když já zabiju všech 7. Perfektní. Bude 7. den, takže můžu přespat tady, kde to rovnou upgradenu. No, to si dám na manu. Tak. A to v cajku. Takže našel jsem tady extráčik Pandory, tady je knihovnička. Ta je na mé straně. Ring of Life tedy mám, ampulku taky, Ring of Vitality se beru kdykoliv. Tak, tady vlastně potřebuji upgradenout ty Gorgony. Tady Glyphs of Sphere, Cage Warriors, tady Cage Warriors, jasně. A tak extráčku moc nemám, vzhledem k tomu, že jsem nevěděl ještě před týdnem, že budu mít mic. Ale to se nějak vsákne. Tak, Ogre Fist by byl dobrý. Na to už musím uvažovat, ale to mi chybí ještě dost itemů. Protože mám zatím jenom jeden. Tady jsem někde viděl Dispel Immunitu. Tady tohle by byla dobrá trasa. Já ji udělám hnedka teďka. Z Norálu vezmu tohle. Ukaž se, ty jsi někde úplně pryč, jasný. Takže teďka tady bychom měli upgrade no 10, 10, 5. Nemám ty takto upgrade no až jindy. Tak to pro mě není taková priorita. Z Norálu. A ještě tady potřebuji stavět něco. Třeba tohle. Cage. Clips. Tak je to až jindy. 2. Tak, teďka to oživíme. Ličové, super. Akci. Sem. Byť ta nedoplním manu, tady jsem chtěl tohle vzít, ale teďka tady můžu ještě vzít ten prsten. Dispel imunitu. Případně tady je Pandora, tady je Gladius, tady tohle je jako daleko. A to je spíš ze středu teďka v ním, aha. Spíše od středu. Ale asi tady přece jenom půjdu na ten prsten, jak jsem říkal. Tak, tady pak potřebuji upgradenout. Tady. Tavernu. Vydělávají všechny hrady maximálně, to je pravda. Tak on jde někam do strany, ale nesmím ho nechat úplně moc démon farmit, to je taky pravda. Ale to bych chtěl ještě ten Ogre Fist asi, abych ho mohl
nějakým způsobem kontestovat, nějakým způsobem ho ohrožovat. Což teda Ring of Vitality, no, to nechat, co když ho najdu někde jinde, to je jako ztráta pohybu, ten dispel imunita taky. Bych radši jel rovnou někam jinam. Zase složitý elixír je dobrá věc. Dobrá věc, složitý elixír. Všechny ty krajní hrady, to je jako docela nebezpečné. Z dlouhodobého hlediska. Tři liči. Takže když oživíme. Tak můžu dělat tohle. Tím pádem teďka chci zjet z midu. 20 ličů. Musím nechat, tak si nechám jednoho Bone Dragona radši. Takhle a chci jet. Sem. Nemám tolik many, takže musím trošku šetřit. To bude stačit. Tak, dimensku ještě můžu hodit jednu. Tuhle jsem sebral, tuhle ne. Tuhle vezmu. Co tady? Ancient Behemoti, ale dva artefakty a tady tohle. Ale jo, vzít tohle, Dimens a pak už musím mal doplnit manu. Mám i dost artefaktů na prodej. Tady mám Cage Warriors, tady to postavím a tady upgradenu Gorgony. To jsou takové budovy, které můžu dělat vždycky. A tady musím být připravený, kdyby na mě šel, abych měl upgradenout všechno, tady tamhle, dobře. Takže vezmu tohle, Dimens a uvidíme, co bude dole. Tady ještě je to. No, ten Cyclops Tourniquet na Ogre Fist, což by bylo taky důležité. I když jako já nemusím mít nutně Ogre Fist, když chci hlavně střílet a oživovat, ale ten Ogre Fist bude lepší s ohledem na celou armádu. Ať už jsou to Viverny, Gorgony i ti Black Knighti, Speed na Ghost Dragony, to je asi určitě lepší v late gameu. Tak. No, Beatlord jenom, tak to jsem zklamaný. Kontrola, jdeš do rohu, takže tady potřebuju, tady teďka nemusím dát nic. Tady tohle. Teďka teda sem. Což je docela tvojá armáda. No. To zregenerujete se. Ale jo. A teďka teda ještě sem. Tak tohle. Ještě, že bych nedám. Tak 500, 400, 300, tady to by šlo. Ještě dát tohle. Takhle. A teďka
A můžu jít upgradeovat. Tady už teda... Tak to byl hodně dobrý den. Pandory, suroviny a ještě do Ogrefistu. Do Ogrefistu teda už se to sbírá. Už mám dva. Z toho vím, že Dispel imunitu zeberu kdykoliv. A chybí mi teda helmice a štít. Ale obojí dvojí jsem už někde viděl. Helmice je tady. Kam bych se teoreticky mohl vidět? A ten štítek teďka nevím. No, tady obě dvě. Tyhle itemy zrovna mám. Tady je štít a tady je stejně knihovna, kam chci jít. Takže Skold Regnu plus dva štít a knihovna. Jo. A bylo potřeba docela dost zlatá ještě nakonec. Tady už stačí upgradenout jenom Dread Knighty. Tady ještě musím postavit spoustu budov. Ale by pomohlo, kdybych tady taky něco upgradeil, teda popravdě, aby se mi tomu dalo něco levného, třeba jako ti vampíři jsou vlastně docela levní na upgrade, ti ličové taky, to je pár bezvýznamných surovin. Akorát to zabere ten čas, to je jediný problém. Jinak. Takže on bere tam all spells, já bych teda mohl taky, ale nebudu to teďka asi úplně řešit. No, můžu koupit, ne, teď nebudu brát sebou. Teď pojedu sem, tady teda upgradenu ty liče, abych je mohl spojit. A jako když se podíváte, tak už ten počet je docela hezký teda. A teď jsme řekli, že... Jed. No, bude paradoxně ještě lepší jet až k tomu štítu, protože jedu po cestě. Takhle. Teďka je otázka, jestli ne, musím tam dát Dimens. Tak, tady bez Dimenska potřebuju s nima bojovat. To byly jenom Vampír Lordi, tak to jsem docela zklamaný. Tak to jsem docela zklamaný. Náhodou není, kdy dosahu není. No, dobře. Takže už máme teda i štít. Už mi chybí jenom ta helmice. Co tady? 10 až 19 titánů a arena, to je docela jasná volba. A co Berserk imunita? No já budu mít jenom dva oddíly z Fortressu Viverny a Gorgony a dávat si kvůli tomu Berserk imunitu se mi úplně nechce. A tady je ta helmice, hele. Takže možná Dimenska sem a pak sem nahoru. Bude asi nejlepší. A mám to rovnou hotovo. Ale nesmím zapomenout na Dispel imunitu, ta je tady ještě jedna, ale tady tahle je poblíž. Tak, kontrola, jdeš tam nahoru, protože tam si save, to si udělal chytře. Tak potřebuji bojovat, krása. A tam, že on to jde. Takhle, 10 Black Knights, paráda. Stihnu to vzít, nestihnu. Takže využiju čeho? Toho pohybu, že to udělám. Tak vás nechám. Tak a teďka vykoupíme teda tohle. A budu muset prodávat artefakty. A co prodáme? Tady potřebuji něco stavět ještě. Tady nepotřebuji stavět nic. Takže vykoupil jsem armádu upgradel. Tady ještě něco mám, tady bych potřeboval upgradenout teda aspoň ty vampíry, abych se nemusel furt vracet sem a tam.
Mít rádi tady a já můžu vzít exter a můžu tam jít taky, což bych asi udělat měl. Ale co musím ještě prodat? Já už nemám za tolik artefaktů na prodej. No, mám jednu knihu země navíc. Jednu země, no a tady tu mám dvě koule, tak to má hodně lidí. Dvě koule, dva tabardy, ale vlastně toho moc není jinak. Orb na zem asi taky půjde na prodej. Takže vlastně to není úplně až tak mega armáda. Ta armáda je mega, ale tolik potenciálních surovin. Jo. Tyjo, škoda, že nemám tu archery, protože ty ličové s tím zlatým lukem, ty by to hodně potočili, takže to dělám tak, tak, tak. Tak, tak. Jo, jsme říkali, že mám zemi navíc. A, tak. A on je teďka doma úplně. Tak, já vezmu teda tohle. No, k ničemu teďka brát. Tady nějaké věci jsou. Sterák. Bo arena. 504, tam ale nestihnu vzít. Arénu. No, já musím udělat takhle. Tady potřebuji něco postavit. Takže jeden exterák jsem vzal na ty gorgony, ale myslím si, že jich má víc snad dohromady. Já myslím, že 6. To znamená, že by mi chyběly ještě 2. Ale přitom vidím jenom jeden tady. Ne, 2, fakt. Já jsem neviděl celou dobu ten uhradu, hele. Tak, takže tady jsem vzal renku. A teďka bude 7. den, takže teďka spíš to vezmu směrem zase po exterácích. Many je dost. Tady mám postavíno, takže tady můžu pak postupně upgradeovat, jenom abych si ulehčil to manévrování. No, moc věcí na prodej teda nemám tady. Mám jednu husu ještě, hele, já můžu ji rozložit, abych si dal ten měšec, to bych měl udělat. To bych vlastně měl udělat, tak Downhaven, tady budu muset si z Downhavenu vzít všechno. A předpokládám, že... No, takže z Downhavenu vezmu všechno. No, ale další týden už by to chtělo utočit, protože on už může moc démon farmit, teďka už mu to nemůžu úplně nechat, teďka už to je blbý. Už v podstatě tento týden byl lepší útočit, ale pořád si myslím, že ještě tady mám nějaký potenciál. Protože už teďka bude mít třeba 500 démonů. To je blbý, no. Downhaven. Tak. Kolik vydělává tenhle? 1000. Takže tohle bude moje dvojka. Tak, kontrola. On je v dosahu. Takže ano. Takže skutečně on se připravuje k boji. A já taky. Stum Dread Knightu. Já musím pustit toho Bone Dragona, dobře. Tak, ale nemám Dispel imunitu, že jo? Tak. Gorgony. No, mám tady jeden oddíl, o víc oddílů navíc. Oni budou muset něco propustit. Vážky a Dread Knighty mají asi nejmenší value.
Tam možná neměl kvaty Black Knighty. Takže tyhle dva oddíly mi to propustí. A mám teda zemi, vzduch, oheň, Golden Bow. No, jako já jsem si chtěl dát ten Ogre Fist už, ale problém je, že nemám dispel imunitu, takže to bych ten den musel zahrát jinak, to bych nesměl brát tohle, co jsem chtěl brát, ale musel bych jít, no možná jsem to měl udělat, možná jsem měl vzít jenom ten Exter a pak jít vzít dispel imunitu, tyjo, protože on teďka jde na mě, ale nemá démony, takže on nedémon farmil. Má čistě Archdevil Ifrit a nějaké nekrojednotky, ale to bych měl být schopen zabít, si myslím. Má Azurového draka a má paradoxně lepší staty, protože já mám jenom jednu knihovnu z midu a on má asi víc, ještě má ty mi ze sideu. No, to je blbý, no. Aha, má nízkou morálku. Ale myslím si, že té armády nemá tolik, že to bych měl být schopen zabít. A co mi to propustilo, jak jsem říkal, vášky a Dread Knighty. Ty vášky to jako dobrý, to neřeším, těch bylo 50. Ale škoda, že to propustilo ty Dread Knighty, protože kdybych měl víc pohybu, tak jsem jich mohl vylepšit. Ale mám teda elixír, to on má taky. Spell power má teda vyšší, ale není to tak zásadní a bojové staty má vyšší, no. Ale já si myslím, že ta armáda je na mojí straně a hlavně ti powerličové s tím Golden Bow si myslím, že na to budou dobří. To si myslím, že bych jako měl vyhrát. 41 ghostů, 154 powerličů. Si myslím, že bych měl vyhrát. Morálku mám teda neutrální, nebo to je minus jedna? Minus dvě luck mám samozřejmě. On má teda minus jeden morál. On má víc, on má hodně minus. Protože on má vlastně jednotky tří frakcí a ještě nekro, takže on má minus tři. To si myslím, že neudělal dobře. Ten azurový drak se mu nevyplatil, podle mě. To se mu nevyplatilo. Tak, podíváme se, jestli je berserk imunní. Já nejsem. A on taky není, ale on nepotřebuje. Tady mu můžu hodit za litr, ale to já spíš bych proti tomu spell poweru taky musím dát, podle mě. Já nemám na vodu, já jsem si měl dát radši vodu než oheň. Já blbec. Já jsem potřeboval vodu, dal bych prayer. Takhle já musím dát taky protection from air. A damage dávám úplně minimální teda. Ty vole, teď vodu jsem si nasadil. Já jsem si říkal, že tam mám ten slot navíc, že tam mám ten golden bow. A oheň jsem nepotřeboval. Sacrifice, sice můžu sacrificeovat lizardy za vyverny, ale to není tak zásadní, jako mít vodu, podle mě. Protože s vodou bych mohl klonovat ty powerliče. Chybička, no. Damage teda nedává moc velký. To byla chyba. Mám 165, jako těch 165 Vampire Lordů. To je taky dobrá síla, protože oni se budou dobře regenerovat. A teďka mám teda... Já můžu buď střelit tyhle dva, anebo tyhle dva. No, Pitlord pro mě vlastně není vůbec zásadní, protože on vyvolávat démony nemá z čeho. Pro mě spíš jakoby ten azurový drak. A nebo ještě počkat, jestli se nějak lépe. No co, však teď ještě nic nepojede, on už pojede maximálně. Jako ti dva budou vedle sebe vždycky, že jo, to je... Mají dobrou obranu teda. Tady jako ze... Ani zabít katapult pro mě není zásadní. Pro mě fakt jako ti arciďáblové mě budou trošku srát. Ale myslím si, že on nemá ty počty, že tohle. Ještě sacrifice by mohl dát vlastně ti pitlordi, jako můžou být dobrý sacrifice, tak já je radši hnedka je umravním. 2000 damage, si myslím, že je docela v pohodě. A on na ně nemůže dosáhnout. No, protože z nich může být sacrifice, tak a ifrity oživovat nemůže.
protože Ifrit je imunní na oheň, takže do nich bych to hnedka mohl napálit. Tady může dát berserk, takže možná lepší dát někam pryč ty gorgony. Ale zase ne tak, aby ti gorgoni mohli zabíjet moje nekrojednotky, ale já si můžu oživit. Určitě není dobré, když nemám berserk imunitu, je mít blízko sebe. Ta gorgona by měla jet pryč. Ta by měla jet pryč, čistě kvůli berserku. Tady, když mi dá berserk a ta gorgona foukne do vlastních, tak deadster dát nemůže, takže dá pár škod, to nebude vůbec zásadní. A ten lich to tam dobře napálil. I ten lizard taky, no, tak 3 kila není až tak moc, ale taková je otázka, jestli mám chránit, že on tam dá meteority třeba, zaž to jako není úplně dobrý to tam dávat hned. Není úplně dobré. Vůči meteoritům se takhle vystavovat. To není úplně dobré. No. Jako takhle, co on může kástit? On může dát prayer, to byla vlastně nejlepší volba, anebo skutečně může zkusit dát meteority, nebo co? Berserk není důležitý. Možná, abych si nezabil ty vlastní lizardy, tam jako mezi nimi mít ty dreadknighty by nebylo špatné, že dreadknighty pro mě nejsou tak zásadní. Takže co? A ten meteorit tam se nevyhnu. Stejně bude dávat nějaké silné. Takže to už je rovnou můžu postavit k těm lizardům. Že stejně vždycky to bude dávat, pak se rozhodnu. Teďka se musím rozhodnout, jestli se nechat načoudit těma ifritama. A ti ifriti stejně do něčeho budou útočit. Zabíjet nekro jednotky si myslím, že nemá až tak moc velkou váhu. Zabít jednoho arciďábla zadarmo, proč ne, to bych možná měl vzít. A teďka na ty ghosty, ale zase, když tady budu točit, tak oni mi vrátí úder a riskuju, že čím vícekrát kousnou, tak i když ten damage nebude velký, tak to pořád bude šance na aging, že jo. Takže jako já zabiju třeba i 5, ale on je může oživit a mezi tím mě tam budou masakrovat ti ifriti. Ale pak ještě pojede Ghost Dragon. Což zase dobré je, když já tady kousnu z boku, tak ten ifrit může jít sem a ten Ghost Dragon ho na něj dosáhne. A nebo mu jít prcat ty vampíry třeba. Protože já mám být co víc Ghost Dragon, než ne, dáme to Ghost Dragon. No, Miss Fortune dali, no, tak to bylo. Byla slabá výměna. Koupé, nechci řešit ty Dreadknighty, ty se nedostanou přes hradby hned. Jo, a tohle jsem chtěl, protože já do nich můžu teďka jít. Jaká to byla výměna? Ifrit ti dal 1100 a ta dal mu 1000. Já jsem dostal ještě teda 350 za shield, ale on dostal poisonous. Oh, poisonous a age. Jako, ne, že bych to... já jsem dostal taky age. Dobře. Tak to jsou výměny, jak... Teď dal prayer, jasně. Ten se regeneruje, 50. Dostal age, ty krás. To ten azurový drak dostal age. Kolik mu dali ti? Azurový drak, ty kostrakoni mu dali jenom 200. Archdevilové dali 1122, ale to vůbec nevadí. Jako já musím asi využít toho. Zabíjet ty ifrity něčím. A on pojede dřív než ta vyverna, já kdybych mohl dát, ale já nemůžu. Já dám shielda.
To je pro mě efektivní, zabít ty ifrity. Ty vole, double damage. No pozor, já potřebuji, aby ty vyverny přežily, abych je sacrificenul. Se můžeš zregenerovat krásně. Takže, jaké jsou možnosti? Kdo dorazí toho azurového draka? Protože Vyverna dostala morál, low morál. Pitlordi taky. Protože teďka už pojede jenom Lich a ten nemůže střílet. A Lizardi můžou dorazit toho azuráka. Ale lepší, když Lizardi budou střílet sem, protože on se může aspoň zregenerovat z toho azuráka. To je pro mě lepší, paradoxně. Ty vole, oni ho nedorazili. No, asi jdem do toho. On je starší. Ne, já musím zabít. Zase mi sporčin, OK. Tak to ne... Ty jo, dvakrát mi sporčin, ale dobrý. Tak dorazil jsem azuráka, tak nemůžu aspoň dostat fear. Těch vampírů jsem moc nezabil. Oh shit, on to vyzkoušel a já to nemám, dispel imunitu, no. Takže on pak bude moc dávat, ty vole, já to ještě prohraju na dispel imunitu. Já jsem neměl jít na tu další Pandoru, já jsem měl vzít dispel imunitu a mít Ogre Fist a byl by to easy win. Já jsem se totiž držel toho, té myšlenky, že budu ještě získávat něco, ale já jsem si měl uvědomit, že jdeme do boje. Jako on aspoň dispelnul ten age, to je pravda, že on může dávat chain a to já nemůžu dopustit. Takže já musím dát protection asi. Co on má vlastně ve slotech obsazeno? On má dispel imunitu, ale on nemusí mít knížky, on může mít wisdom, protože on šel do rohu, takže já vlastně nejsem schopen to odhadnout, co on má a nemá. Ty píčo, to je v prdeli. Tak to je v prdeli. A já musím dát protection from air. Kdybych to měl dávat každé kolo. A teď je otázka, jestli mám zabíjet něco tady, nebo ne. Tady jako to sice můžu obklopit ty vampíry vším, ale on je bude oživovat. Já bych možná těma ličema měl jít do rohu a střílet. Že to bude působit líp. Ale budu dostávat třeba meteority. Kdo ještě pojede? Dread Knighti. Ty jedou dřív než ty vyverny. Do nich se mi neoplatí útočit. Budou mít ještě jedno kolo poison. Tam můžou jít vampíři úplně s klidem. Já bych potřeboval nějak ty liče dostat do rohu a tam je uchránit. Ty kráso, kdyby měl tu dispel imunitu. Ani to nemusel být Ogre Fist, ale ta dispel imunita se vlastně ukázala zase jako zásadní. Místo knížky ohně. Dokonce já jsem říkal, že jsem měl knížku vody, ale ne, já jsem měl mít dispel imunitu. Protože nakonec, no to sice vypadá, že máte rozmanitost nějakých kouzel, že máte prostě tři knížky. Ale je to k hovnu, protože je nemůžete používat, když nemáte dispel imunitu. Stejně budu muset dávat furt protection from air a on mi bude dávat třeba meteority. A v momentě, kdy já dám na sobě dvě pozitivní kouzla, jako je třeba protection from air a protection from earth nebo shield, tak on to dispelne, že? On se s tím regenerujete v pytli. Tady bych potřeboval zabít ty Ghost Dragony, ale já spíš... Jo, ten Ifrit, to je v pohodě. Ten zemře. Co si zregenerujete? Můžu jich zabít 15, ale pak bude oživovat. 15 a dalších několik, ale lepší je střílet. Že dostanou meteority, tak asi.
A on nebude mít určitě orba. No, ale jak to tam? Já když pojedu sem, tak Dread Knight to ucpe, ale ten Gorgon, ta Gorgon nás tam nedostane. Není lepší radši dávat damage rovnou. Ale pak dostanu meteority přes všechny čtyři třeba. 15. Někdo tam bude muset jít. Já myslím, že to bude muset být ten Lizard. To se neodvíjí moc dobře, ta bitva. Jakože od začátku jsem měl asi velkou převahu v té armádě, ale ta bitva se vůbec neodvíjí tak, jak bych chtěl. Věžky dávají nějaký damage, dají 250 za kolo. Ti arcidiablové budou ještě hodně klíčoví, protože dávají tyhle litra. No, meteority za litr všem třem. Je to v prdeli, no. Jsem říkal, že bude. To je špatný. A já můžu oživovat za 2000, což je lepší. A tady to napálí lič. Tam to napálí lič. Já můžu buď 10 ghostů, nebo 35 power ličů a napálit jim to tady. To bude možná ideální. Semi-sfortune. Tak. Se zregenerujte. A vás. Pěkně. Když zaútočím sem, má to pro mě smysl, protože on může dát meteority 3 a 2, takže on nebude moc dát na všechny. To byl zase nesvůrčen. Jo, dát takhle. A žil tam teďka těma... A já můžu udělat co? Já můžu taky dát docela solidní, 23. Já možná bych toho měl využít. Protože já nemám moc jak dát velký damage těm... Já nemám moc jak dát velký damage těm archdiáblům a pro mě nejlepší je dát jim damage kouzlem. Teďka šance na age, což nebyla, ale už bylo vidět, že hitpointy to nedávají. Takže GG. Tak to jsem rád, že jsem ho konečně porazil, toho Poláka. Tak to se mi líbilo, ale tady musím se na něco podívat, protože... A kde je scenario name? Bad Boys. Je to podle data? Protože já jsem skutečně měl, já jsem měl udělat tohle, měl jsem udělat Townhaven, takhle, tady jsem ještě měl jít, jasný, udělat tohle, tohle, teďka jsem si měl říct, OK, tak ty jdeš na mě, takže já půjdu Noral, takhle, takhle, takhle,
Teďka poskládám Ogre Fista, nechám si tohleto, dám si Dispel imunitu, vzduch nepotřebuju a místo toho nechám vodu a zemi na oživování asi. Teďka bych věděl, že potřebuju ještě upgradenout jednotky, takže bych udělal tohle a tohle, ty to nechám. Tady udělám rychlý upgrade. A zpátky. Tak, a mám spojeno, a mám Ogre Fist, mám dokonce i víc těch Dread Knightů, protože jsem vybral, měl jsem to dělat takhle. Protože když si to zkusíme, já jsem dával tah teďka a on už šel přímo útočit, že jo, on už. Ale on ještě neměl elixír. Tak proto nemohl démon farmit, on neměl elixír a on ho našel až tady. Takhle. Tak a teďka on si dal meteority, ale teď on má all spellbox, ne? Jak on to udělal? Má teďka zemi. On si nevzal all spellbox, protože on nemá wisdom. Já jsem blbec, on nemá wisdom. Takže on si musel nechat oheň, vzduch, vodu asi. Ne, on si nechal zemi, takže on si nevzal jedno z toho. On si možná nevzal ten oheň, protože stejně jako ty sacrifice taky a útočil prostě takhle. No ale teď si představte, že Battle GM tu. Ne, tam se zase nepropíše to heslo. Copy, on má, měl červenou. Teď si představte, že já jsem měl teda mít místo toho Nora. Měl jsem mít teda Dispel imunitu, tohle. A měl jsem mít teda ty Dread Knighty. Nebudu už kupovat další armádu, jenom to, co jsem takhle měl mít. A ty jsem mu chtěl dát, měl jsem mi dát rovnou do rohu, ty jo. Takhle, i když mi to zpomaluje, měl jsem si to rovnou. Ne, takže toho musíme propustit. Jak je to nejlepší mít? Asi takhle, tady, takhle, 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 takhle. A teďka on by útočil, jo. A teďka Ogre Fist se aktivuje. Začínám já, místo toho. Můžu rovnou dát prayer ještě. A jet dopředu, což by znamenalo, ale to bych asi nedělal. 13, to ne, já bych dal Protection from Air, vlastně, ty vole, já jsem si nedal Protection, já jsem potřeboval nechat knížku vzduchu, že chyba. Takže když bych udělal tohle. Potřeboval zkusit Age. Ty vole, padl tam Age. On by mohl dát totiž kulák, ale on neměl orb, takže by dal maximálně takový. A nemohl by tam jet, protože jsou tam ty gorgony. Teď by mohl zkusit likvidovat, co? A já bych tam letěl na další. A ten azurový drak to měl zablokovat vlastně, tu bránu. Takže já bych schránil liče. On by tam jet nemohl. No ale to je vlastně taky, to je dobře, že jsem tak neudělal, protože jsem si uvědomil, že já jsem ale potřeboval si nechat ten vzduch, když bych si nenechal vzduch, tak bych nemohl stát Protection from Air.
To bych nemohl, no. A teď bych musel co maximálně oživovat každé kolo, což ale už teďka takové nepříjemné. Tak. Ten azurový by teda byl tady, tam už by měl být předtím. On by dal další chain, logicky. A útočil by do něčeho, ale stejně by to nedal, si myslím. Ty vole, to je malý damage. No, jako, není to příjemné úplně. Ty vole, double damage. Azurový chcípl hned. Jako, nedal by to, no. I kdyby každé kolo dal chaina, tak by to stejně nestačilo. Protože já aspoň něco oživím. No. On už jako moc nemá už hitpointy na to. Každé kolo, každý útok Miss Fortune, ale pořád. Pořád nemůže nic dělat. Jako jo, myslím si, že tím, že on neměl ten mid, což nechápu. Teďka tam padl H, takže vůbec. Ten nekro je příliš silný. Mít na to příliš mnoho jednotek, takže easy win i bez protectionu. Ale moc nechápu, proč on nešel na ten mít teda. To se ještě mrknem. Si vzal hráv, tady šel. Vydělával nějaké suroviny. Skilly mu teda nekupoval magii. Nekupoval, ale asi až později, že musel vzít vodu. Jako skilly pěkné, to zase pěkné. Možná neměl dost many, možná má teďka 15, ale možná až třeba tady sebral nějakou manu. Podíváme se ještě. Jakože by neměl dost many na to, aby jel na mid. 53 many, no, že on jel sem, tady přespal mimo hrát. Ale tak to je, jak, on, jak to naplánovat, že on to mohl naplánovat rovnou, takže by šel až nahoru a 34 ifritu je, si myslím, dobrý počet. Topku zabil a s utopiem měl tyhle dvě relikvie, což no, jako je solidní plus 5 staty. To není špatné, hnedka si vykoupil armádu, ta armáda za Inferno je právě menší než za Fortress, ale triple build se 4 exteráky předpokládám, že měl, takže to bylo zahráno jako dobře, velmi dobře. 4 exteráky a triple build, což je dobrý. 14 ifritu, takže on akorát vykoupil, to měl možná i jako ještě možný bíček lepší než já, že on mohl jet 1-3 na utopii. Já jsem teda šel taky, pokud se nepletu knihov na utopie. Ale já jsem tam udělal tu jednu chybu, že jak to bylo? Tady no, že jsem neportl domů a bylo to špatný už. No a tady, jak jsem šel na ten break, to bylo taky takové kostrbaté. A právě, že ta armáda prostě z toho fortressu je jako lepší, protože
34 ifritu, 34 vyvern, dejme tomu na stejno, ale já mám k tomu vlastně hromadu dalších jednotek, které jsou užitečnější v této fázi hry. Ale tak... Prostě mu to taky ten management, ten té many mu asi nějak úplně nedovolil jet na ten mid, nebo tam prostě nechtěl jet. Expert Fire, no to má ty ideální skilly. Potom asi dlouho neměl ten elixír, tak nemohl demon farmit, těžko říct. Podíváme se, jestli... Co on vlastně... Měl oba dva sidy. Ne, tenhle neměl, on měl jenom jeden side, co jsem si neuvědomil. Takže nic v nich nestavěl, ale tak nějaký potenciál na demon farmení tam byl. Azurový drak mu ještě skurvil morálku, takže tomu nepomohlo. Dobrá hra, tak jsem rád. Tak. Já vám teda všem poděkuju za to, že jste se dívali. A zvu vás na Discord, fakt bych byl rád, kdyby se tam rozvíjela komunita i jenom neherní. Projdu si ještě chat, takže jakékoliv dotazy pište. Diváků za stolik není, myslím si, že bývalo víc diváků, ale tak to nevadí. Jasně, no, menší rematch z Lexiavova turnaje to byl, ano, tam to bylo 1-1, pak jsem už to rage quitnul. Jo, začít brát na poslední vteřinu další itemy na místo odportování se domů je moje specialita, tak to je trašné, no. Mám velkou důvěru ve svůj last second click skill. Tak to je fakt vtipné, to se mi líbí. Napsal hráč piškvorky, to je v pohodě. Tak, super. Takže všem děkuji, že jste se dívali, mějte se.